meteorologický balón. V nevelké vzdálenosti od tramvajové stanice Vinohradská vodárna leží ústřední bod setkávání kandidátů starobního věku. A to zejména těch seniorů, kteří čas od času zatouží po pivu, víně a chrámovém zpěvu. Jako kdyby nemohli popíjet doma a se mnou. Znělo by nejspíš hudrování jejich hypotetických stařen, jakož i jiných žen, které se na svých životem vysávaných mužích nepřetržitě dožadují neustálého vysvětlování všeho, čehokoliv a ničeho. To ovšem za předpokladu, že ke své vlastní životní náplni mají ještě oddací list jako papírové potvrzení o vládě nad jejich životy. Ubezpečme čtenáře, že v tomto případě tomu tak není. Někteří mužové totiž retrográdně vytušují, že v moci ženy se žádný člověk nehne z místa, leda by byla andělem alespoň polovičním. Což ale právě v Čechách není běžný endemický druh. Místo setkávání bylo zvoleno s ohledem na zdravotní stav dětků a morfologii Vinohradské krajiny, neboť od vodárny je to všude dolů. Výjimkou je jen směr po tramvaji ústící do Olšanských hřbitovů. To se jde chvilku ještě po rovince, trochu zahne, ale pak už to frčí rychle z kopce. Mínil-li by si však někdo cestu ještě prodloužit, pak ano, v zásadě je to možné. Může se týmž pokračujícím směrem vydat až do Prahy 10, kde se pokračí útěšné rovince, jeho pouť opět skloní do konejšivé náruče strašnického krematoria. A tak v jeden červnový pátek, na den svatého Ivana, patrona nikdá nenachmelených, se ti dva měli pod skvostnou dominantou Vinohrad opět setkat. Byla hodina asi 6, kdy Vincent, postávaje u paty vodárny, usilovně přemýšlel, jak se jistému jhu, obsaženému v tomto občasném a jinak podnětném sdružování, vyhnout. Jeho mysl byla soužena obávanou Dálimilovou zálibou v podvečerním putování bez cíle, kdy se, jako už zažil mnohokrát, v podvečerním vedru bude zas chtít vláčet kolem hospod, kaváren a vináren jako nemajetný slepýš. Kolikrát se již událo, že zmíjených vináren slýchali naprosto zřejmé zurčení toho nejlepšího vína, zdarma nalévaného vnadnými servírkami rovnou do přistavených číší a přímo vnucovaných kolem jdoucím. Dálimil však tímto darem vždy zvysoka zhrdnul a dál se raději pachtil sen tam 10 kilometrů, nedbaje útrap svého vyprahlého soudruha, aby pak nad ránem vyčerpáni skončili na jeho popud v jakékoliv knajpě 4. cenové skupiny s jazykem nesmočeným ani v kapce oblažujícího moku. Pod hrůzyplnou vidinou zákonitého opakování situace Vincent, v dezentýrské snaze učinit dolní končetiny delší chůze neschopné, kopnul do zítky kolem vodárny. Povedlo se. Špička pravé nohy utěšeně bolela a případné konstatování nemohoucnosti přestávalo být nedůstojnou výmluvou na nemocnou nohu. Mělo tiž faktické opodstatnění. V dálce, rovnou ulicí natažené, byl zanedlouho spatřen známý, na horizontu se vertikálně vychylující bod. Amplitudové vykmitávání postavy nahoru dolů dávalo tušit, že jeho původce je natěšený předestřít, jako vždy, mapu pochodu bez cíle. Výškově neurčitá postava dorazila a nezbytné úkony formálního vítání již proběhly. Až konečně došlo na dřeň. Kam vyrazíme? Zeptal se opatrně Vincent, ostentativně opíraje bolavou nohu o reklamní poutač náboru do policejních řad. No, zněla cíleně jednoznačná odpověď. A proto, než se Dálimil ve své akademické setrvačnosti zorientoval, Vincent si přispíšil. Před chvílí mne strašně rozbolela noha, zde pomůže jen rychlý studený obklad lby, přičemž je nutno život olejem, zvaným petroleum, sobě zevnitř potírati. Vše v dostatečném množství zřejmě támale. A mávnuv rukou přes Bezručovy sady směrem k nedaleké zahradní restauraci, popadl Dálimila za řemen jeho kabely a již jej vláčel oním směrem.
Dálemil se kupodivu nespěčoval, zahlédnuv na chodníku dnes již málo vídaný dlažební vzor draka. Počítaje cestou vzory nenarušené asfaltovými opravami nechal se vést, automaticky přitom brblaje cosi pokojného, vytvářejícího dojem účastních odpovědí na Vincentem dosud nevyřčené otázky. V příjemném prostředí zahradní kavárny sedělo v tu dobu na lavicích, zastřešených reklamními slunečníky, již mnoho hostů. Přes očekávaný páteční nával však měli oba dětkové štěstí. Poslední lavice vlevo byla rezervována až na 21. hodinu, což oběma žíznícím dávalo možnost alespoň zapříst rozhovor. Přišečí, zřejmě studentka v roli servírky, byla uvedena v rozpaky požadavkem Dálimila na nejdražší šampaň v místě, nicméně po konzultaci s odborným zázemím v budově restaurace donesla žádané v přiměřené kvalitě. Otevíraná lahev sykla a slečna se vzdálila. Optimální chvíle pro začátek hlubokomyslných úvah. Taková beznaděje, začal Dálemil přípitek. Jo, může být, přitakal účastně Vincent a sklenice cinkly. Tolik ukázka z povídky